No, právě jsem rád, že jsem ho neslyšel. Že to úplně neslyšel, je to skoro. Máš ještě to jinou? A to bude nasadit ty rohy? Jo, nasaď. Marvel si dej ty rohy. Ty máš? To je úžasný, jak to stačí. Já přesto pak s ním vlastně. Musíš to z toho udvat. To nevadí. Ty natáčíš. Jo. Chutnáti. Jistě. Pořádně tam kedníš. Dojďte mi si teď nechým. Chutnáti. Ano. Vytváří jezdíš. Nevytváří. Říš. Ty nejíš? Tragédie. To jsem nejlepší. Ty už nevíš. Já už nevím, já už dneska budu jenom placat. Přidám. Já musíš něčemu vymyslet. Tam máš andílka. To kandílka. Je to do háje. To máme. Hej, to jenom pak extra dělám. Nic to rukou vybrat. To je fakt dobrý.